Králová sbírka vynesla na Otrokovicku přes 700 tisíc korun. V základní škole Trávníky se děti učí, jak bezpečně prožít zimu. A Otrokovická galerie hostí výstavu světového fotografa Jana Kasla. Dobrý den, právě začínají aktuální zprávy televize Otrokovice. Vítejte u obrazovek televizorů, monitorů či mobilních telefonů. Letošní tříkrálová sbírka se konala v sobotu 5. ledna. Do ulic Otrokovic i sousedních obcí se tentokrát vydala bezmála stovka malých i větších koledníků, které neodradila ani sněhová nadílka. Tříkrálové tak procházeli dům od domu, aby všem lidem přinesli požehnání do nového roku. Daleka je cesta naše, do Betléma mysl naše, a ty černej stojíš vzadu, vystrkuješ na nás bradu, a já černej vystupuju a nový rok vám vinčuju. Děkujeme. Letos se zapojilo do tříkrálové sbírky přes 120 skupinek, což je přes 350 koledníků. V Otrokovicích se jednalo o více jak 100 koledníků a chodili v Otrokovicích i v okolních obcích, jako jsou Pohořelice, Žlutavy, Halenkovice a další obce v ORP. Kam putuje letošní výtěžek? Letošní výtěžek, po té, co se rozdělí v rámci administrace v Olomouci, bude putovat jako vždy na přímou pomoc lidem, kteří potřebují něco akutně řešit. Zmíním třeba z případy z loňského roku, kdy jsme pomáhali rodině, kdy syn, který byl nemocný, potřeboval přístroj na vykašlávání, nebo paní měla díru ve stropě a zatékalo jí do bytu a byli ve finanční nouzi. Na Tři krále se za Moravní lávkou v Otrokovicích konal také už tradiční tříkrálový běh. Na několika tratích se náročným lesním i polním terénem proháněli trailoví běžci různých věkových skupin. Závody, které připravil domácí oddíl Kesbuk, tak byly přizpůsobené jak pro dospělé, tak i pro nejmenší závodníky. Je to už třetí ročník a opravdu vyšlo i v letošním ročníku extrémní počasí, tak jak je to trailový extrémní závod. V prvním ročníku bylo minus 10, v druhém ročníku plus 10, teďka krásně vysněžená zimní krajina, což v Otrokovicích nebývá zvykem. Na start se postavilo zhruba 100 závodníků ve dvou věkových kategoriích. Závod před malou chvílí odstartoval na 10 kilometrů, což jsou tady dva okruhy, v délce 5 kilometrů s převýšením 200 metrů a zhruba za 10 minut po nich odstartovali ti, kteří si chtějí opravdu užít tuto zimní krajinu, závod na jedno kolo na 5 kilometrů. Za malou chvilku budeme znát pořadí v jednotlivých věkových kategoriích. Samozřejmě tomuto závodu předcházely dětské kategorie, 6 dětských věkových kategorií, které byly před malou chvíli vyhlášeny. Na start se postavilo zhruba 25 dětí, začínalo se kategoriemi do 5 let, potom 6 až 10 let a 11 až 15 let. Každá ta věková kategorie absolvovala zkrácený dětský trailový okruh, zase po měkkém, bez asfaltu, krásnou zimní krajinou, v délce zhruba asi 400 metrů jeden okruh. Takže první věková kategorie absolvovala jeden okruh, druhá věková dva okruhy a třetí tři okruhy. Takže tak, aby už děti v tom malém věku si zvykali na pohyb v terénu. Unikátní akce se v těchto dnech odehrává v základní škole Trávníky v Otrokovicích. V rámci projektu Bezpečná škola tam starší ročníky připravili pro jejich mladší spolužáky řadu multimediálních prezentací. Při nich se malí školáci seznamují se základními pravidly bezpečnosti při zimních radovánkách. Jeden z projektů, na který jsme na Trávníkách pyšní, je projekt Bezpečná škola, za který jsme získali vlastně titul Mezinárodní bezpečná škola. No a tím titulem to neskončilo, opravdu jsme tady tu věc vzali za svou a snažíme se, aby jsme učili dětská prevenci proti úrazům, aby jsme učili bezpečnému chování. No a máme to postavené tak, že vlastně prolíná ten rok celým školním rokem. No a je to výborné taky v tom, že v podstatě ti starší učí ty mladší, takže vrstevnické učení je zase něco jiného, než když před dětskama stojí kantor. Myslím si, že ti malí to od těch velkých berou a že je to skvělá věc, jak naučit děti bezpečnému chování a první pomoci, aby uměli pomoct, když je potřeba.
kanceláři starosty města Otrokovice se setkali dva starostové. Ten první byl starosta města Jaroslav Budek a ten druhý starosta sboru dobrovolných hasičů Kvítkovice Lumír Nedbal. A protože pan Nedbal končí ve své funkci, tak mu vedení města při slavnostním setkání poděkovalo za vše, co za řadu let pro dobrovolné hasiče i samotné město udělal. Myslím si, že když jsem začínal dělat starostu hasičů v Kvítkovicích, tak to bylo na dobré úrovni a snažil jsem se to dál rozvíjet, ale stále to chce hladit a spravovat nějaké. Záleží nejvíc na domluvě těch bratrů a sester, jak my si hasiči říkáme. Daří se přitahovat mládež? No, mládež, tady ty nejmenší, jo, s těm mám problém. Teoreticky by ani nebyl. Horší je to v té pubertě. A že většinou jsou úplně jiné zájmy, odejdou. A pro ty puberťáky asi nemáme velice co nabídnout. A většinou nám odejdou, že potom zase už do toho sboru, do těch starších, nám tady ta mládež chybí. Pokud se bavíme o mládeži, o dětech, pravidelně se účastníte závodů, hasičských závodů. Máte úspěchy? Určitě. Určitě naše družstva soutěžní vozí poháry, jak z nějakých požárních útoků, tak jsou to soutěže plamen, uzlovačky a různé jiné sportovní soutěže. Vnímám působení tohoto sboru nejenom z toho pohledu prevence a zásahu proti ohni hasičskou, ale také, že oni jsou opravdu nositeli tradic, které nesouvisí jenom přímo s tou jejich činností, ale tradic, které mají stoleté období, kdy oni je obnovují nebo respektive drží, takže je to prostě také o kultuře a o té historii obce. No, tak mám z mého pohledu jakoby učitele, vnímám také skutečnost, že jejich práce s těmi nejmladšími je na velmi vysoké úrovni a jak tady už bylo zmíněno, tak trošku je problém už potom v té době těch 15-letých, 16-letých, ale oni potom se do sboru potom vracejí jako by ti, kteří jsou seniori, tak tam je ještě jedna taková věc docela důležitá, to, že jako hasičina je vlastně v rodinách takto zakotvená a když byl děda hasičem, táta, máma byli hasiči, tak také oni nastupují tuto cestu. Takže my jsme velmi poděkovali panu Lumírovi Nedbalovi za jeho odvedenou práci a můžu konstatovat, že tak, jak on to před těmi 9 lety a něco převzal, tak ještě v lepším stavu to předává těm, kteří budou následovat jeho práci. Město Otrokovice jakým způsobem podporuje hasiče, dobrovolné hasiče? No tak my se samozřejmě staráme o to, aby měli výbavu takovou, aby byli co nejméně ohroženi na zdraví, s tím, že se snažíme věnovat finanční prostředky na to, aby ta technika byla neustále modernější. No a teď můžu říci, že konkrétní akce, která proběhne v letním měsíci, což je celostátní soutěž parních stříkaček, a to u příležitosti 125. výročí založení sboru dobrovolných hasičů v Kvítkovicích, tak teď právě jsme také dojednávali, jakou formou by si představovali podporu města Otrokovice, ať už morální, tak samozřejmě také finanční. Myslím, že bez podpory města by to nešlo. Žádný nějaký spolek a tady to sdružení by bez podpory druhých nefungoval. Za tu dobu, co jsem to dělal, těch 9 roků toho starostu, tak můžu jenom pochválit. Vždycky nám vyšli vstříc, vždycky jsme se nějak domluvili a i dál to bude, věřím, že to tak bude fungovat. Výstavu fotografií Jana Kasla s názvem Dekáde je možné zhlédnout v Otrokovické galerii. Jan Kasl se už jako velice mladý dostal mezi světovou špičku sportovních fotografů a patří mezi elitní třídu portfolia společnosti Red Bull.
Velkoplošné snímky z celého světa jsou k vidění až do 3. února. Dnešní výstava už podle názvu Decade napovídá, že je to ohlédnutí 10 let zpátky mý kariéry, 10 let sportovní fotografie, takže zde můžeme najít fotky od 2008 až po 2018. Musím říct a musím se přiznat, že většina z těch fotek tak vznikla při nějakým, je to vlastně jako komerční práce, že většinou jak já fotím, dejme tomu od nějakého roku 2010 pro Red Bull, tak dostávám zakázky většinou jakoby tvořit nějaký content z výletů se sportovci a já sám si vlastně vymýšlím jakoby ty lokality, kam si pojedu a tam vlastně vytvářím takovýhle jakoby content, takže jako to, ten námět a všechno, co se tvoří za pochodu a je to většinou jako na základě nějaký zakázky. Naštěstí většina těch fotek je inscenovaných, takže je to úplně v pohodě, že já vlastně většinou, dejme tomu, když si vemu Vávru Hradílka, tak si vymyslíme, že bude sjíždět nějakou řeku, dejme tomu, tady máme spoustu jakoby fotek, kde Vávra sjíždí jednu z krásných řek v Rakousku, ale my si uděláme location check, já si najdu tu pozici, tam dojedu autem, počkám si na něj a on si jde tu část řeky, takže vlastně jako já mi absolutně nepotřebuji stíhat. Jediný co, tak vlastně jakoby třeba snowboarding, tak šlapu s nima jakoby ty ski Alpy nebo prostě na splitech hory, takže samozřejmě nějaká fyzická zátěž to je, ale není to nic hroznýho. Já mám štěstí v tom, že většina mý práce je s kamarádama, že vlastně třeba s Vávrou Hradílkem trávíme jakoby mimo focení spoustu času, takže vlastně jakoby ta práce se vlastně ani nedá říct, že je práce, takže dejme tomu, kdyby mě jako vypíchnout, tak je to Vávra Hradílek nebo Evička Samková. Teďka právě s Vávrou řešíme takový velký projekt, já jsem řekl teďka, ale on to není teďka, už to řeším asi 5 let, ale vypadá to, že konečně se vydáme do Grónska pátrat po kořenech kajakingu, tak určitě potom bude velká výstava a i dokument, takže to bych rozhodně rád pozval, dejme tomu v roce 2020 se určitě o tom dozvíte a to bude taková jako další můj milník jako fotografické kariéry. Novoroční hala, to je název prvního atletického přeboru v tomto roce v Otrokovicích. Hostitelem byla nová městská sportovní hala. Mladí závodníci předvedli, že dosahují skvělých výsledků nejen pod širým nebem v letních měsících, ale také v zimním období, které řada atletů nemá příliš v oblibě. Tak na to, že to bylo krátce po Vánocích, je to tradiční novoroční hala 6. ledna, tak ty výkony byly velice dobré, spousta osobních rekordů, za což samozřejmě taky může to prostředí nové a ta atmosféra, která tady byla báječná. A takže si myslím, že jsme vykročili dobrým směrem do halové sezony a uvidíme, jak to bude dál pokračovat. No, 30. ledna veliký mezinárodní meeting, vyzkoušeli jsme halu v plné zátěži, účastnili se závodníci 8 oddílů, kteří si to velice pochvalovali, tak budeme se těšit. No. Sportovní zprávou končí toto zpravodajství a tak mě na závěr dovolte, abych vás pozvala na jubilejní 20. ples města Otrokovice, který se uskuteční 19. ledna v Otrokovické besedě. Na viděnou na plese.